Víte, jaké neštěstí může způsobit neprofesionalita a arogance reportérů České televize? A jak bolí lhostejnost těch, kteří mají jejich práci kontrolovat? Své o tom věděla paní Marie Šupíková, která jako desetiletá dívenka přežila vypálení lidic a jejíž maminku před dvěma lety Česká televize nespochybnitelným způsobem označila za udavačku. Marie Šupíková bohužel nedávno zemřela s bolestným pocitem křivdy a zoufalé bezmocnosti a Česká televize ve špinění jejího jména pokračuje. Pojďme po pořádku. V těchto dnech vzpomínáme smutného výročí vypálení obce Lidice německými nacisty. Připomínám, že šlo o pomstu za atentát na řížského protektora Heidricha, který provedli hrdiní českoslovenští parašutisté a který se následně stal nejvýznamnějším odbojovým činem na území Čech za druhé světové války. Němečtí nacisté vesnici vypálili, lidické muže postříleli, lidické ženy poslali do koncentračního tábora a lidické děti částečně zavraždili a částečně dali na poněmčení. Jedním z těchto dětí byla paní Marie Šupíková, která zemřela letos ve věku 88 let. Šlo o celosvětově známou osobnost, která svědčila v norimberském procesu a které v průběhu její to, jejího života věnovala pozornost řada mezinárodních médií. Tento brutální čin německých nacistů vyvolal mohutnou mezinárodní odezvu. Stal se celosvětovým symbolem nacistických zvěrstev a každoročně se připomíná jak mezi pamětníky, tak v médiích. Před dvěma lety se k této vzpomínce připojil velmi neprofesionálně pořad české televize Reportéři ČT. Přesně v den 77. výročí vypálení obce Lidice zveřejnil šéf redaktor publicistiky Marek Volner reportáž redaktora Miroslava Petráčka s názvem V předvečer tragédie. Předesílám, že Česká televize má vysílat informace ověřené z několika na sobě nezávislých zdrojů. V této reportáži ale s odkazem na jeden zdroj hovořili tři lidé bez jakéhokoliv spochybnění o mamince Marie Šupíkové, paní Alžbětě Doležalové bez jakékoliv pochybnosti, ovšem s odkazem jednoho jediného historika, bezostičně tvrdili, že paní Doležalová byla udavačka. Poslechněte si. Smutný příběh židovky, kterou udala jedna z lidických žen. Udala svoji nájemnici. Udala její domácí. A jak dopadla žena, která Štěpánku Mikešovou udala? Proč Česká televize odvysílala reportáž postavenou na jediném zdroji, ve které čtyřikrát jednoznačně opakovala, že paní Doležalová udala a ve které nezmiňuje, že existuje odborná práce, která tvrzení o udavačství paní Doležalové vyvrací, nevíme. Co ale víme je, že redaktoři Petráček i Volner o existenci studie, která vyvrací tvrzení o udavačství paní Doležalové, věděli a že ji divákům úmyslně zatajili. Česká televize nikdy neuznala své pochybení. Nikdy se neomluvila ani paní Marie Šupíkové, ani divákům. Naopak, spolu se svým etickým panelem Federací židovských obcí, Radou České televize a Radou pro rozhlasové a televizní vysílání udělala všechno proto, aby se záležitost zametla pod koberec. Celou kauzu odborného novinářského pochybení aktéři rozmělnili do řečí o politizaci, zbytečné medializaci a snaze falšovat historii. To, že novináři nepoužili podmiňovací způsob, že neuvedli, že existuje studie, které naprosto zásadně spochybňují tezi o udavačství, že se sama Marie Šupíková ohradila, to jim jistě nezáměrně unikalo. Korunu všemu nasadil etický panel České televize, ve kterém sedí pět údajně významných a vážených osobností, které mají hlídat etiku, tedy mravnost České televize. A ti se vyjádřili víte jak. Přece. Jako chytrá horákyně. V reportáži sice mravní autority postrádali zmínku o tom, že existují i jiné náhledy historické obce, ale kodex české televize redaktoři neporušili. Připomíná mi to situaci, když se bílé prádlo vypere se zapomenutou červenou ponožkou. Kdo pak tvrdí, že je bílé, je buď baroslepý, anebo že. Marie Šupíková bojovala za očištění jména své maminky z nespochybnitelného udavačství takřka do konce svých dnů. Ještě v říjnu loňského roku písemně popřela slova redaktora Volnera o tom, že neměla žádný problém s tvrzením, že její maminka byla udavačka. A ta přeživší, ta dcera paní Doležalové, s tím nemá problém. Prosím, Poslouchejte mě dobře. Nemá s tím žádný problém. Marie Šupíková Volnerova slova rázně popřela a ohradila se vůči jeho tvrzením v dopise předsedovi rady ČT. Dopis skončila slovy. Prosím vás, pane předsedo, abyste toto mé jednoznačné vyjádření, že není pravda, že nemám problém s obviněním mojí maminky z udavačství, jak nepravdivě na vašem jednání tvrdil pan Volner, přečetl veřejně. Mě síly na to, abych se mohla osobně zúčastnit jednání, už nestačí. Nestoudnost Volnera a České televize však neznámezí. Ve svém blogu na stránkách České televize uvedl, že celou kauzu jsem spolitizovala já rozhovorem v XTV, ve kterém se paní Šupíková ostře postavila proti zkreslování informací o své mamince. V té době, kdy se ta reportáž točila, už vlastně pan doktor Šustek zjistil, bádal a zjistil, že moje maminka je nevinná, že nikoho, nikoho, neudala. A přesto se to znovu toho 10. června v té objevil. A co řekl arrogantní Bolner o paní Šupíkové? Že nebýt tohoto rozhovoru, svět by ji neznal. Podle šéf redaktora publicistiky České televize by svět neznal ženu, o které desítky let světová média psala, která svědčila v norimerských procesech, která podávala lidem po celé republice a celém světě svědectví o tom, co zažila. Ženu, o které ČT často vysílala, s tím, že přednáší českým i zahraničním studentům o osudu lidic. Tváří v tvář nestoudnosti redaktorů České televize a lhostejnosti mediálních rad a etických panelů jsem se snažila uvěřit alespoň tomu, že pokud se s kauzou detailně seznámí generální ředitel České televize Petr Dvořák, nemůže jako inteligentní člověk mlčet. Doufala jsem, že se zasadí o omluvu, ve které by divákům Česká televize sdělila, že reportéři udělali chybu, když bez jakékoliv pochybnosti tvrdili, že maminka Marie Šupíkové je udavačka a když nezdělili, že existuje odborný pohled, který tvrdí opak. Objednala jsem se ke generálnímu řediteli a byla jsem ráda, že mě přijal. Petr Dvořák mě vyslechl a požádal o písemný důkaz, že zaměstnanci Volner a Petráček měli v době tvorby reportáže k dispozici studii, která udavačství Alžběty Doležalové vyvrací. V začátkem listopadu se mu důkaz zaslala. Nestalo se nic. 29. listopadu jsem svou argumentaci rozšířila o další prameny. Opět se nestalo nic. 15. února letošního roku jsem se na generálního ředitele České televize obrátila s prozbou o zjednání nápravy po třetí. Ve světle zhoršujícího se zdravotního stavu paní Šupíkové jsem apelovala na jeho profesionální čest, lidskost a důstojnost. A Petr Dvořák pověřil odpovědní ombudsmana České televize Česmíra Franka. Ten opět pochybení redaktorů Volnera a Petráčka nepřiznal. Zmohl se jen na faktické konstatování, že neví, kde je pravda, a přidal obvyklou mantru o historicích, medializaci a politizaci. Ombudsman je v České televizi poslední nezávislou instancí nespokojených stěžovatelů. Má dohlížet na správné chování média. Jsem přesvědčen, že autoři reportáže postupovali korektně a ohleduplně, napsal ombudsman České televize Česmír Franěk. A ten o ohleduplnosti něco ví. V době normalizace o ní psal pro orgán, který řídil stranicko-politickou práci v armádě. Současný ombudsman, dříve dramaturg ČT Franěk, koncem 70. let přispíval do zápisníku, tedy časopisu hlavní politické zprávy Československé lidové armády a to i na téma občanská ohleduplnost. A v roce 1982 se jakýsi Česmír Franěk dokonce stal členem Československého svazu novinářů za závodní časopis Kovák. Jak se píše v materiálech Národního muzea, Československý svaz novinářů v době normalizace podporoval a prosazoval politickou linii KSČ. Mimochodem spolu s Česmírem Fraňkem přišli prosazovat politickou linii KSČ do Československého svazu novinářů, také třeba Olga Somerová nebo Radek Jon. Sám o své práci pro hlavní politickou zprávu Československé armády ve svém životopise Česmír Franěk samozřejmě mlčí. Zrovna tak, jako mlčel o svém členství v KSČ generální ředitel Petr Dvořák. Marie Šupíková a diváci se omluvy za jednostranou a nevyváženou reportáž o své matce, ze které reportéři ČT udělali nespochybnitelnou udavačku, nedočkala. Česká televize prostě chybu nepřizná, mlží, vytáčí se a útočí. To není chování veřejné instituce, ale spovykaného fracka. Spovykaný fracek obvykle nebývá profesionál a etice a morálním hodnotám se vysmívá. Obojí naplnila česká televize v této kauze naprosto dokonale a do důsledku. Marie Šupíkové, přeživšímu lidickému dítěti, němečtí nacisté zabili otce, zali maminku a jí dali na poněmčení. Po skončení války se musela znovu učit česky a po skledání s maminkou na jejím smrtelném lůžku záhy osyřela. Přesto věnovala celý svůj život besedám o tom, co zažila za druhé světové války. Na fotografii, kterou vidíte, stojí Marie Šupíková v tělocvičně Kladenského gymnázia. Každoročně tam kladla spolu s ostatními přeživšími lidickými dětmi květiny na místo, kde ji němečtí nacisté násilně odtrhli od maminky a poslali na poněmčení. Paní Šupíková otevírala při besedách dveře i těm nejhorším vzpomínkám, nevytěsnila je a navzdory bolesti o nich hovořila. Dělala to kvůli České republice a její budoucnosti. Přesto se na konci života dočkala krutého a nespravedlivého zacházení od veřejnoprávní české televize i od zodpovědných parlamentem zvolených mediálních rad. Opustila nás s otázkou, co jsme udělali, že nás pořád tak pronásledují. A generální ředitel české televize pověřil svou sekretářku, aby mě požádala o adresu k doručení kondolenčního dopisu rodině paní Marie Šupíkové. Tato reportáž není pokusem o citové vydírání, jak se budou mnozí snažit tvrdit. Tato reportáž je svědectvím o tom, kam až může vést nekontrolovaná arogance jedněch a lhostejnost druhých.